Dobrý den. Hledáte domov, který si můžete přetvořit dle vlastních představ a snů? Tak právě vám si dovoluji nabídnout bytovou jednotku 3+1 se zasklenou lodží a sklepní kojí o celkové užitné ploše 66,8 m2. Pojďme se společně podívat na vizualizace jedné z možností, jak váš nový domov může po rekonstrukci vypadat. Byt se nachází ve čtvrtém patře panelového domu v městské části Brno-Bohunice na ulici Ukrajinská 17. Dům prošel v letech 2014 a 2015 revitalizací, kde došlo k zateplení fasády, výměně oken za plastová a nahrazení původního osobního výtahu za nový. Zaujala vás tato nemovitost a umíte si představit, že se stane vaším novým domovem? Neváhejte mne kontaktovat a sjednejte si váš termín prohlídky. Budu se těšit na shledanou. Váš osobní realitní partner Tomáš Nedoma, Remax Deluxe, Brno.